Ahoj děti, stranu 36 nadepsanou C6 zakončíme pátým cvičením, na které se již díváme, čteme zadání, spočítej a napiš. Počítat, jo, to jsou takové příklady, u kterých můžeme použít takovou tu vychytávku z předchozího cvičení. 9 plus 10, ukážu na dopočítadle, 9 plus 10 rovná se 19, ale já si v hlavě mohu pomoci 10 plus 9. A vidíte, s výsledkem, který ukazuje Matýsek, jsem vůbec nehnul. 10 Plus 9 rovná se 19, úplně stejně jako 9 plus 10. Tak vrátíme se zpátky, rovná se 19, 0 plus 17. No tak to je jako 17 plus 0, prostě 17. No. To stačí na ukázku, ne? Dejte se do práce. Potom si porovnáte, až znovu pustíte video výsledky. Tak, jedeme na další sloupeček. 3 plus 12. Hele, to bychom si mohli ukázat. 3. No a 12 tady nemám. Takže 12 je 10 plus 2. Takže 3 plus 12 to rovná se 15. Jak jste si mohli v hlavě to otočit jako 12 plus 3, tak to tam přerovnáme a vidíte to. Tak, 12 plus 3 12 plus 3 rovná se 15. Ale ještě tady, kdybych to takhle odříznul od té desítky, pamatujete, na začátku roku 2 plus 3 rovná se 5, jako už 12 3 plus 3 rovná se. 15, tak trošku jsme si to ta zopakovali. Takže 3 plus 12 rovná se jako 12 plus 3, 15. Tak, 10 plus 10, no to je, ať to otočíte, jak to otočíte, tak je to pořád 10 plus 10 a to je 20. 2 plus 12 rovná se, Ano, 14, mohli jste si pomoci jak? 12 plus 2. 7 plus 10 17, 6 plus 10 16 a 1 plus 11. 12. Vždy ještě koukáme na řešení, tak tohle to je zase moc veliké, tak to takhle zmenšíme a jedeme. 19, 17, 15, 20, 14, 17, 16, 12. Ještě jsem prošel sloupečky. Máme to dobře. Takže už umíte si pomoci tou záměnou, jako na dominové kartě. 2 plus 12, v hlavě 12 plus 2, 14. A výsledek je tam velice rychle a správně